Vedení litoměřického výstaviště se rozhodlo vyměnit prodejní stánky v ústřední části výstavního areálu. Na estrádě u hlavního pódia by mělo ještě před začátkem první jarní akce, tedy tržnice zahrady Čech 9. dubna, vyrůst 11 nových stánků. Bylo to hlavně z důvodu nevyhovujícího stavu původních stánků, které zde na výstavišti byly, řekněme, možná i 20-30 let. Už byly v havarijním stavu, nebyly napojeny na pořádný rozvod vody ani odpadu, takže i z tohoto důvodu se přistoupilo k tomu, že se budou instalovat nové stánky. Budou většího rozměru. Původní byly zhruba 3x2 metry, tyto mají půdorysnou plochu 5x3 metry, to znamená zhruba o polovinu více. Stánky jsou vybaveny kompletním rozvodem elektriky. Jsou vybaveny tak, aby odpovídali všem hygienickým předpisům, to znamená na zemi je lino. Na stranách stánku z tří strany jsou umakartové desky, takže je to kompletně omyvatelné. Z hlediska organizace na akcích pořádaných výstavištěm se zatím nic podstatného nezmění. Nové stánky budou osazeny stejnými prodejci jako v případě těch původních. Pro návštěvníky tedy dozná změn k lepšímu především z let, centra výstaviště. Ten má být vylepšen i s ohledem na okolí stánků. Bylo zde odstraněno několik skupin keřů, které většinou byly náletové křoví, takže se i zprůhlednil ten prostor, skulturnil se. Je zde plánováno i to, že by se u, každých, u každého z těch stánků měly instalovat stejné sezení, stejné lavice, stoly, aby se prostě ten prostor zkomfortnil. Jak pro zákazníky, pro návštěvníky, tak i pro ty vystavovatele. Financování výstavby nových stánků je nákladné, cena jednoho vejde zhruba na 120 tisíc korun, což je ale částka bez předchozí demolice a kompletního rozvodu nových inženýrských sítí. Celkové náklady budou tedy známy až po dokončení prací.